Vážené dámy a pánové, Fialova vládní pětikoalice předkládá na příští týden jejich takzvanou důchodovou reformu. A bude se projednávat ve sněmovně příští týden v prvním čtení. Pro hnutí SPD je naprosto nepřijatelná a předložíme k ní vlastní pozměňující návrhy. A hned v úvodu svého vystoupení dám návrh na zamítnutí, protože hnutí SPD zásadně nesouhlasí se zvyšování věku odchodu do důchodu. A tady bych rád zdůraznil, že Fialova vládní koalice to navrhuje tu horní hranici neomezeně a také odmítáme snižování valorizace důchodů. To není důchodová reforma, to je jakýsi soubor parametrických změn. Dvě z vládou navržená opatření, jak jsem říkal, jsou pro nás absolutně neakceptovatelná. A uděláme tady všechno proto v rámci demokratických metod, demokratického jednání, abychom zabránili přijetí toho, aby vláda prosadila tyto asociální návrhy. My prostě odmítáme, aby se zvyšoval věk odchodu do důchodu a také významné zhoršení podmínek pro výpočet důchodů již od roku 2026. Odmítáme postupné zvyšování důchodů dlouhodobě poctivě pracujícím lidem. Jak říkám, nesouhlasíme ani se zrušením a omezováním takzvaného výchovného pro budoucí důchodce. To znamená výchovné, které dostávají ti, kteří vychovali děti. Vládní návrh přitom neobsahuje to zásadní, což je zajištění nových příjmů do důchodového systému bez zvyšování daní a sociálního pojištění a nastavení systémové prorodinné politiky a podpory porodnosti. To prostě vládní návrh vůbec neobsahuje. Hnutí SPD svůj plán důchodové reformy předložilo, jak během vzájemných pracovních jednání s ministrem práce sociálních věcí Jurečkou z KDU-ČSL. A jsme připraveni tuto naší důchodovou reformu budoucí vládě realizovat v praxi. Jako celek je však pro nás vládní návrh nepřijatelný a, jak jsem říkal, předložíme řadu pozměňovacích návrhů. Druhé téma, ke kterému bych se chtěl vyjádřit, je, že vláda neřeší nedostupnost bydlení, která se prudce zhoršuje po celou dobu, co vede Ministerstvo pro místní rozvoj, které má řešit dostupnost bydlení, tak to vedou Piráti. Piráti a ministr Bartoš. Stavební produkce v České republice v březnu klesla meziročně o 8,3%, což je nejhorší výsledek za poslední 3 roky. Objem bytové výstavby poklesl meziročně dokonce o 11,1%. Počet nově zahájených staveb pak meziročně poklesl o katastrofálních 17,6%. Fialova vláda likviduje české stavebnictví, nepomáhá řešit dostupnost bydlení a nepomáhá ani rodinám. Tento rekordní pokles výstavby je způsoben zejména enormně dlouhými dobami stavebních řízení, vysokými úrokovými sazbami a významným zdražením stavebních prací a stavebních materiálů. Všechno to, co říkám, vyplývá z aktuálních údajů Českého statistického úřadu. V České republice jsou velmi dlouhé povolovací stavební procesy, což výstavbu nesmírně prodražuje. Stavební materiály a stavební práce od pandemie covidu zdražily o 40%. Ministerstvo pro místní rozvoj pod vedením ministra Bartoše z Pirátů dokonce meziročně ještě navíc snížilo výdaje na podporu bydlení zhruba o třetinu a zrušilo projekt půjček na bydlení pro mladé rodiny. Takže Piráti ti vedou přímo protirodinnou politiku ve jménu Fialovy vlády a postupují proti mladým lidem. Proti mladým lidem, proti slušným mladým lidem, proti rodinám s dětmi postupují Piráti. Hnutí SPD již naopak léta apeluje na to, aby bytová politika byla naprostou prioritou jakékoliv vlády. Chceme-li podpořit porodnost v pracujících rodinách, a to my rozhodně chceme, a právě se to potom prolne i v tom ufinancování průběžného důchodového systému. Děkuji. Na váš místo předseda hnutí Radim Fiala. No, já se chci vrátit k jednomu z největších průšvihů, které na nás chystá Evropská unie a její takzvaná zelená ideologie Green Deal, a to je od roku 2035 zákaz výroby a prodeje aut se spalovacími motory. Tato směrnice bohužel byla schválena i hlasem vlády Petra Fialy a zásadním způsobem ohrožuje základní pilíř českého hospodářství, kterým je přece automobilový průmysl. Toto opatření povede k hlubokému ekonomickému propadu České republiky. Trvalé ztrátě desítek tisíc pracovních míst, které jsou přímo v automobilkách nebo jsou na ně navázané,
či k enormnímu náporu na sociální systém a veřejné rozpočty. A potom si vláda bude stěžovat, že zase nemá peníze a nemůže snižovat deficity. 10% HDP České republiky je vytvářeno právě automobilovým průmyslem, výrobou a prodejem automobilů. 10%, celá desetina. Zavazovat se k technologickým alternativám klasických spalovacích motorů, jako je například vodík, které fungují pouze v laboratorních podmínkách a na které neexistují žádné relevantní dopadové studie, je čiré politické šílenství. Zákaz výroby a prodeje aut se spalovacími motory by zdražil osobní vozy zhruba na dvojnásobek současného stavu. A stali by se tak nedostupným luxusem a drtivým dopadem na dopravu, mobilitu a životy lidí. To znamená nejenom na hospodářství a průmysl v České republice, ale přímo i na občany. Většina občanů by byla zásadně omezená ve svém osobním pohybu. A dopad tohoto opatření na životní prostředí bude přesně opačný, než jeho zastánci deklarují. Výroba a provoz elektromobilů jsou totiž nesmírně nákladné a ekologicky náročnější než v případě standardních automobilů. A mimochodem vedou i k posilování strategické závislosti na Číně, k likvidaci evropského průmyslu, ke zdražování energií i k extrémnímu posilování role dotací v ekonomice. A ta eurosocialistická dotační ekonomika už je prostě zde vidět na každém kroku. A my odmítáme toto šílené opatření Evropské unie, stejně tak jako celý projekt Green Dealu, z něhož tato opatření vychází. Děkuji, předávám slovo panu předsedovi. Tak já bych chtěl si dovolit tady pozvat na naší aktuální akci, kterou pořádáme na Václavském náměstí tento čtvrtek od 17 hodin. Jedná se o evropské setkání parlamentních vlasteneckých stran. Čtvrtek 23. května od 17 hodin. Zúčastní se přední politici vlasteneckých, konzervativních a euroskeptických evropských parlamentních stran z naší frakce Identita a demokracie v Evropském parlamentu. Této akci bude předcházet od 16 hodin vystoupení skupiny Ortel. Vystoupí řada představitelů stran z celé Evropy. Diváci uvidí mimo jiné videozdravici Marine Le Penové. Osobně vystoupí za národní sdružení Marine Le Pen Fabrice Legeri z Francie, který byl 7 let šéfem Frontexu od roku 2015 do roku 2022 a sám odstoupil poté, co mu eurokomisařka pro migraci Ylva Johansson přikazovala, aby místo ochrany schengenských hranic dovážel nelegální migranty do Evropy. Vystoupí i další zahraniční zástupci parlamentních stran, ať je to z Belgie, z Rakouska a tak dále. To, co tady musím říci, je, že z bezpečnostních důvodů nám dneska zrušil účast zástupce Ficovy vládní pětikoalice, protože policie nebyla schopná, a to jí nevyčítám, nebyla schopna zajistit jeho bezpečnost, protože po vyhrocených událostech na Slovensku, tak já ty informace mám interní a hrozilo, že prostě nebude zajištěna jeho bezpečnost. Takže ta situace je opravdu vyhrocená ze strany takzvaných zastánců liberální v uvozovkách demokracie. My jsme na to zvědaví, protože jsou na místě nahlášeny i nějaké další akce, které uvidíme, ale vypadá to na to, že se budou snažit opět nám zamezit, abychom se demokraticky vyjádřili, ale my to zvládneme, bude to v dobré atmosféře a doufám, že se všichni budou chovat demokraticky. Takže přijďte prosím svou přítomností podpořit představitele vlasteneckých, konzervativních a euroskeptických politických stran. Je těsně před volbami do Evropského parlamentu, které rozhodnou o dalším směřování Evropské unie. A program SPD je jednoznačný. Říkáme jasné ne migraci, Green Dealu, euru, zrušení práva veta členských států a podpoře zbrojí na Ukrajině. Tomu říkáme ne a těšíme se na vás. Stanovisko hnutí k novele trestního zákoníku komentuje poslanec Radek Koten. Také dobrý den. V hnutí SPD jsme připravili novelu trestního zákoníku, kde navrhujeme, aby byli z České republiky vyhoštěni cizinci, kteří spáchají úmyslný trestný čin, jelikož dosud tomu tak není. Soud tak bude moci uložit bez dalších podmínek
trest vyhoštění cizinci, který páchá úmyslné trestné činy, a jeho další pobyt na území České republiky, tak představuje nebezpečí pro lidi či majetek, nebo to bude jiným obecným zájmem. Touto změnou je postaven zájem občanů České republiky i České republiky jako takové na bezpečnosti před zájmem cizince, pachatele úmyslného trestného činu, a tak si myslím, že je to správné. Návrhy SPD rozhodně nejsou namířeny proti cizincům, ale směřují proti pachatelům úmyslných trestných činů, kteří svým dalším pobytem představují nebezpečí pro naši zemi, ale především mají za cíl motivovat cizince, kteří z jakéhokoliv důvodu chtějí pobývat v České republice, k tomu, aby se páchání trestné činnosti, především té, kterou považuje naše společnost za nebezpečnou, vyhnuli. Děkuji. Pan předseda zmíní další aktuality. Tak, já bych se vyjádřil k dalším aktualitám. Krátce, kvůli neschopné Fialově vládě opět zrychlilo zdražování. Naprosto neschopná vláda Petra Fialy v poslední době opakovaně veřejně tvrdila, že má inflaci pod kontrolou a že zdražování skončilo. Oficiální údaje Českého statistického úřadu z minulého týdne ji ovšem usvědčují ze lži, zase lžou. V dubnu totiž spotřebitelské ceny vzrostly o 2,9%, což bylo o 0,9% bodu více než v březnu, a zdražování tak pokračuje. Meziměsíčním srovnáním potom došlo k nadprůměrnému zdražení zejména u potravin. Konkrétně jde hlavně o ceny nealkoholických nápojů, vepřového masa, drůbeže a zeleniny. Naplňuje se tak varování hnutí SPD, že zvýšení nepřímých daní v rámci tzv. Vládního konsolidačního balíčku povede k opětovnému nastartování růstu inflace, včetně zdražování potravin. Kroky amatérské a škodlivé hospodářské politiky Fialovy vlády tak již třetím rokem vedou k propadu reálných mest a úspor českých občanů a znemožňují obnovení hospodářského růstu, který je nezbytným předpokladem restartu české ekonomiky a snižování hrozivého deficitu veřejných rozpočtů a státního dluhu. Tato vláda není vládou odborníků a měla by již dávno skončit, protože vláda nemá zároveň podporu veřejnosti. Podle průzkumu Centra pro výzkum veřejného mínění Akademie věd Fialově vládní pětikoalici důvěřuje již pouze 2% občanů. A právě ty volby do Evropského parlamentu, které budou 7. 8. června, já bych chtěl vyzvat občany, aby přišli k volbám a abychom s tou udělali takové referendum o Fialově vládě. Další aktualita. Ministr Zbyněk Stanjura z ODS se za vládu České republiky zbaběle a alibisticky zdržel při hlasování o migračním paktu EU, který zásadním způsobem poškozuje Českou republiku. Ministři financí členských států EU minulé úterý definitivně schválili nový migrační pakt EU. Ministr Zbyněk Stanjura, jak jsem říkal, se zbaběle zdržel. Proti celému migračnímu paktu EU se v hlasování postavilo Maďarsko a Polsko a proti jeho nejškodlivějším normám pak Slovensko, tedy státy V4. Takže Fialova vládní pětikoalice opět podrazila naše partnery v rámci V4. Migrační pakt EU přitom přináší nepřijatelný princip tzv. Povinné solidarity, který spočívá v direktivním přerozdělování a přemysťování zejména afrických a muslimských migrantů na základě kvót do států, které jsou masovou migrací do Evropy zasaženy méně, tedy do České republiky. Z této povinnosti se lze vykoupit pouze vysokým finančním tzv. Výpalným 20 000 euro ročně za jednoho odmítnutého migranta, a v další fázi samozřejmě bychom museli už přijímat povinně, pakliže by se státy chtěly nadmíru vykupovat. EU migrační politice absolutně selhala. Nedokáže zajistit střežení její vnější hranice před nelegální masovou migrací ani vyhoštěním a deportace migrantů, kteří v EU nemají právo na azyl. Hnutí SPD jasně říká, že o tom, kdo bude žít v České republice, musí rozhodovat výhradně české státní orgány na základě českého práva. Požadujeme trvalou ochranu a kontrolu našich státních hranic a požadujeme po vládě Petra Fialy z ODS společný postup proti migračnímu paktu v rámci států EU. To ale tato zrádná vláda samozřejmě neudělá. A poslední, co jsem chtěl ještě říci, je, že v úvodu schůze poslanecké sněmovny dnešní navrhnu změny programu schůze, protože my nechceme upřímně,
aby se projednávaly věci typu zvyšování věku odchodu do důchodu. To nechceme, to my chceme zamítnout. Ale já budu navrhovat, aby se předřadil na program schůze zákon SPD na přímou volbu a odvolatelnost politiků. Ty zákony tady už dávno leží z pera SPD. Přímá volba a odvolatelnost politiků chceme předřadit. Chceme předřadit na projednání zákon o referendu, včetně možnosti hlasovat o mezinárodních smlouvách, tedy o členství v Evropské unii, v NATO a podobně, pakliže by občané chtěli. V tom jsme jediní. Hnutí ANO odmítá referendum o mezinárodních smlouvách, o členství v EU. Dále chceme předřadit zákon na zestátnění exekutorů. Obrovským způsobem stoupá počet zadlužených lidí v exekucích a my tady máme náš návrh SPD, zákon na zestátnění exekutorů. Budu chtít předřadit náš zákon s pracovním názvem Můj dům, můj hrad, to znamená zvýšit ochranu občanů, pakliž budou napadeni ve svém obydlí, protože dneska se posuzuje takzvaná přiměřená ochrana. A poslední je, že budeme chtít předřadit příspěvek na péči pro invalidy v prvním a druhém stupni. V prvním stupni vláda příspěvek na péči odmítá zvyšovat, druhému zvýšila velice málo. Takže my budeme chtít předřadit tyto zákony, to jsou priority SPD pro tuto schůzi poslanecké sněmovny. Nyní je prostor pro otázky. Prosím, ČT. Dobrý den, Karolína Jelínková, Česká televize. Jakou verzi u takzvaného milostivého léta ohledně vlastně zdravotního pojištění budete podporovat? Senátní nebo sněmovní? Děkuji. Co se týče té senátní verze, tak my jsme to prozkoumali a zjistili jsme, že tam jde o spoustu technických připomínek, které nemění podstatu toho zákona. My jsme se dohodli dnes na poslaneckém klubu, že podpoříme senátní verzi a je podle našeho důvodu důležité, aby tento zákon byl schválen z několika důvodů. Aby lidé měli šanci se odlužit za prvé a za druhé, aby zbytečně dlouhý čas netrávili v šedé zóně, protože každý, kdo má dlouhodobě takové problémy, tak většina z nich jsou, a na to jsou průzkumy, v šedé zóně, neplatí daně. A to se samozřejmě projevuje třeba i na sociálním pojištění, na důchody a podobně. A my potřebujeme, aby ti lidé prostě platili daně, aby pracovali, aby se vrátili zpět do normálního běžného života. Takže tento zákon je potřeba schválit a my budeme podporovat senátní verzi a pokud by neprošla, tak budeme podporovat i parlamentní verzi. A prosím, dnes Kopecký. Dobrý den, Kopecký z portálu iDNES.cz. Já jsem se chtěl zeptat na jeden výrok člena Rady České televize, Lubomíra X. Veselého, kterýho bývalé velvyslankyni v Rakousku, známé herečce paní Vašáriové, se vyjádřil, že jí ze srdce přeje něco velmi nepěkného, co tady nebudu citovat. A jestli vlastně tím nenarušil důstojnost funkce člena Rady České televize. Tady před vámi na tiskové konferenci Piráti řekli, že se tím mediální výbor a nepochybně i pak i celá sněmovna bude zabývat. Nevím, jestli jste ten výrok pana Xavera Veselého, který tady nebudu citovat, zaznamenali a co o tom míníte? Tak, paní Magda Vašáriová řekla o občanech Slovenska a o voličích Ficovi vládní pětikoalice, že je to spodina. Jo, tady vidíte, jakým způsobem mluví o občanech takzvaní liberální fúzovkách demokraté. Je to odporný výrok, co tady říká občanech paní Magda Vašáriová. Je to odsouzeníhodný výrok, který rozděluje společnost. Je to něco podobného, jako když na dnešním grémiu, strany Fialovy, sněmovním grémiu před chvílí, strany Fialovy vládní pětikoalice vyzývaly, že by se měly nějak zmírnit výroky. A ruku v ruce s tím zároveň představitelé Fialovy vládní pětikoalice označují miliony voličů opozice za extremisty a populisty. Měli by začít u sebe. Měli by začít u sebe a ten výrok paní Magdy Vašáriové rozhodně odsuzujeme. Takovýhle rozdělování společnosti, takovýhle urážení milionů voličů a většiny voličů na Slovensku je pro nás absolutně nepřijatelné.